Hledáte byt 2+1 v cihlové zástavbě a s balkonem? Ano? Pak je toto video přesně pro vás. Je to vás zvu na prohlídku. Pojďte dál. Tak co říkáte na tento byt? Zaujal vás? A chcete, aby se stal vaším novým domovem? Ano? Tak mi ještě napište. Pošlu vám další informace a domluvíme se na prohlídce. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.